Takže do Věclu jsme dovezli 12 řízených střel AIM-9 Sidewinder prostřednictvím logistické brigády Pardubice, která je převezla po zemi v konvoji, který byl doprovázen přes Německo a Švédsko a bezpečnost zajišťovaly strany v těch státech, kudy byly střely přepravovány. Současně s tím jsme přepravovali i munici pro kanonové zbraně, pro letouny S-39 a L-159, kde jsme přepravili zhruba 700 nábojů pro Gripen a zhruba 3200 nábojů pro L-159 Alka. Pro další úpravu my musíme pásy pospojovat do délky, která je příslušná pro daný typ letounu, a potom je nabijeme do nábojových skránek, které budou uloženy zpátky v muničním skladu a zabezpečeny a budou vydávány pro použití na leteckých střelbách. U řízených střel Sidewinder můžete vidět mé kolegy za mnou, jak připravují střely po přepravě. Musí je vyndat z přepravních kontejnerů, zkontrolovat, prohlédnout, zdali se jim při přepravě nic nestalo, a potom je zkompletovat, vybavit je křídly a kormidly, provést testy. Poté budou střely uloženy do speciálních přepravních klecí, které budou zase uloženy v muničním skladu. Místní podpora přiveze řízenou střelu na místo, na stojánku, na které stojí letoun. Zde si ji převezme technik letecké výzbroje, ten střelu prohlédne naposled, přizve své dva kolegy a podvěsí je na odpalovací zařízení pod letoun, kde proběhnou úkony přesně podle dokumentace, které proběhnout musí, a těsně před letem, když nastoupí pilot, se střela odjistí se na ní raketový motor, sundají se krytky a střela je připravena k použití. S těmito střelami bude stříleno, takže je to pro nás vyvrcholením a ověření si našich znalostí, dovedností v cizině a při možném nasazení. Spolehlivost jako taková u střely je zajištěna tím, že je to střela, která je sledovaná po celou dobu svého života a jsou na ní prováděny inspekce a kontroly. Pokud je toto všechno správně provedeno, tak je zajištěno, že střela by měla být použitelná a je použitelná pro cvičné i ostré bojové střelby, pro jakékoliv použití. Každá střela se musí zkontrolovat vždy před použitím, je to pouze technika. A máme i procedury na to, kdyby náhodou střela selhala, anebo se musela potom předat týmu pyrotechniků, který by ji zničil, pokud by nefungovala tak, jak by měla.